Máme pro vás dneska vysílání o očistě a tak vám společně chceme říct, co to vlastně ta očista je. Krásný večer, zdravíme vás s Evou. Ahojte. A máme pro vás dneska vysílání o očistě a rozhodně vás během něj pozveme do kurzu Očista na míru podle Ayurvédy, kde je Evička lektorkou. Je to kurz, který jsem vytvořila vlastně já, ale provázím jim Eva a má na to krásné zpětné vazby. A tak vám společně chceme říct, co to vlastně ta očista je a co není, proč je fajn si na jaře očistu udělat a jak na to můžete jít. Mnozí z vás si teďka v posledních dnech prošli jarním restartem s bylinkami a možná právě teďka zvažujete, jestli pokračovat do očisty, anebo ne. A nebo jste žádný restart neměli a prostě vás jenom zajímá očista, nebo vás zajímá Ayurvéda, tak pro vás tady dneska jsme. Zapnu si tady vedle na mobilu komentáře, abych viděla, když budete něco psát, takže se prosím můžete na cokoliv zeptat a my vám s Evičkou rádi odpovíme. Budeme tady vysílat zhruba tak těch 20 minutek, jak ta pondělní vysílání bývají, takže můžete po celou dobu pokládat otázky. Pokud nějaká otázka tady bude, tak já ji přečtu a rádi na ně odpovíme. Tak jo, Evi, trošku se prosím představ pro ty, co tě neznají. Tak ja som Evka Štefánková, venujem sa Ayurvede už niekoľko rokov, zároveň som aj vedkyňa, takže prepájam tú klasickú medicínu s tou celostnou. A Ayurveda ma fascinuje úplne už od začiatku štúdia, je to teda aj štúdium na niekoľko životov. A zaujímavý fakt je, že tá Ayurveda naozaj komplexne pomáha. Práve táto očista je také nakopnutie a takéto zdravé očistenie tela bez nejakých drastických diét, ale tým, že v podstate podporíme ten náš vnútorný oheň, tak tá imunita sa naštartuje, odznejú nejaké tráviace ťažkosti, exémy napríklad, rôzne nejaké dlhodobé alergie a podobne. Čiže ja mám s touto očistou veľmi dobré skúsenosti a rada teda tieto vedomosti alebo skúsenosti šírim ďalej a zdieľam ich práve aj formou tohto kurzu. Jak jsi o tom začala mluvit, o té Ayurvédě, tak mě hnedka napadly dvě věci. Jo. Za prvé, že já jsem byla taky tou Ayurvédou úplně fascinovaná, jen jsem k ní přičichla, tak jsem si říkala, no wow, to je prostě úžasný. A vlastně postupně mi docházelo, jak jsem se nořila jako víc a víc do hloubky, a to jsem se nikdy samozřejmě neponořila úplně do hloubky, protože ta hloubka je fakt hodně hluboká, že je to opravdu kořen. Ta Ayurvéda je úplně jako kořen veškerého léčení snad na celé planetě, protože vlastně i tradiční čínská medicína z ní vychází. I naše evropská medicína z ní vychází. Vlastně ta Ayurveda je úplně takovým jako prazákladem veškerého vědění o léčení. Takže už jenom to je na ní hrozně moc jako fascinující. A pak mě napadla druhá věc. Když jsem tvořila tady ten kurz Očista na míru podle Ayurvédy, tak to pro mě bylo takový jako trochu střílení na slepo, jo, protože nemyslím jako ta tvorba samotná, ale to jako, co to udělá, až to dám mezi lidi. To jsem prostě vůbec netušila, protože já jsem znala to jenom na sobě. A vůbec jsem netušila, jestli se to jako bude těm ostatním taky tak dařit. Jestli jim to taky přinese takový jako úžasný věci, co mě. A nebo jestli mi prostě řeknou, tyjo, co to jako je. Prostě to přece vůbec nedává smysl. Nebo víš, jako, že jsem vůbec prostě nevěděla, jaký budou odezvy. Protože jsem ani v té době neznala žádný jiný kurzy Ayurvédy, ani jsem neznala vlastně žádného ayurvédského terapeuta. No prostě to bylo úplně takový, jako že pojďme to zkusit, co to udělá. A ono to udělalo teda úplně úžasné věci. Pro mě tenhle kurz je úplně jako nejoblíbenější můj kurz z hlediska toho, jak rychle a jak trvalý mají výsledky. Takže já už jsem si mockrát říkala, měla bych dělat jenom kurzy bylinek, soustředit se na bylinky, vykašlat se už na tu očistu, ať to není matoucí, ať to není prostě, prostě ať to není moc ať není moc jako široká ta nabídka těch kurzů. Ale vlastně já tu Ayurvedu nedokážu jako z toho vyloučit, protože ona je tak
Ona je tak skvělá. Ty výsledky lidí, co do toho kurzu jdou, jsou vždycky tak hrozně jako motivující pro mě pokračovat v tom, že jsem prostě nadšená, každý rok to musíme opakovat. A teďka jsme se teda rozhodli, že ten kurz díky právě Evičce, která se do té ajurvédy mimochodem ponořila do ještě větších rozhodně hloubek než já, takže potom jako jakékoliv otázky, které na ní máte jako o té ajurvédě, tak vám dokáže zodpovědět velmi, velmi fundovaně. Díky tomu, že tady Evička dokáže tu podporu dělat 2krát ročně, tak vlastně ten kurz si můžete projít i na jaře, i na podzim, kdy jsou ty nejlepší časy do toho jít. A ja zase musím ešte doplniť, že ten kurz je výborne spracovaný, veľmi komplexne, že nie je to len o nejakom jedálničku a dodržiavaní nejakej diety, ale už hneď na začiatku si urobíte test, kde vlastne si určíte, ktorá vaša konštitúcia, s ktorou ste sa samozrejme narodili, je trošku viacej rozhádzaná tým životným štýlom a potom tam máte krásne rozpracované tie jednotlivé jedálničky pre vaše doše, podľa toho sa držíte a máte tam pekne aj plán vizuálny na každý jeden týždeň, čo máte dodržiavať, plus tam máte aj jogové cvičenia, dýchové cvičenia, ktoré bylinky zaradiť, čiže je to veľmi komplexné a plus tým, že máte tú podporu, tak som k dispozícii aj na zodpovedanie vašich otázok alebo aktuálnych stavov počas očisty, keď máte, ja neviem, bolesti brucha alebo nejaké nežiaduce účinky, tak vždy sa to vie prediskutovať, samozrejme. Alebo teda ten priebeh očisty, lebo každý to máme inak a každého telo reaguje inak na to. Možná, ať nemluvíme jenom o kurzu, pojďme si říct vlastně, proč dělat na jaře tu očistu. Jaký to má jako význam udělat očistu? Já jsem teďka o tom mluvila v tom restartu docela, nebo i předtím. Tak možná pojď říct, Evi, tvůj pohled. Proč vlastně je dobrý udělat očistu? Teraz po tej zime v podstate, keď to telo ešte máme také spomalené, ospelé, tak ho potrebujeme trošku prebrať k životu. A v podstate tá stagnácia, alebo to, čo sme si v zime nahromadili v tom tele, tak práve teraz tou očistou vieme pekne podporiť a vypudiť ako keby z tela von. Či už tými horkými bylinami, takou odľahčenou stravou, ktorá nám nezaťažuje trávenie. A toto všetko vlastne nám pomôže tá očista a zbaví nás toxínov a naštartuje nám to telo, že ako keby aj preskočíme tú jarnú únavu a telo pripravíme už rovno na taký plynulý prechod na tú jar. A zbavíme sa aj tých napríklad jarných alergií alebo tých hlienov, soplov, hej, čiže toto všetko vlastne vyjde z toho tela von a zároveň naštartuje sa aj metabolizmus, čiže tá imunita sa pekne nakopne a my pekne fungujeme. Já bych to řekla asi úplně stejně. Ty detoxikační orgány vlastně po zimě pracujou tak jako tak, jo. Ta očista se stejně začne v tom těle dít, akorát my, když ji podpoříme, pomůžeme tomu tělu ji udělat dobře, tak se nám fakt jako hodně citelná ta úleva. Je to odlehčení, opravdu jako pocítíte na vlastní kůži, to mi na té očistě připadá nejkrásnější. Já se letos očistu dělat nemůžu, protože kojím, to teda bych chtěla říct, určitě, že nedoporučuji očistu dělat kojícím maminkám, samozřejmě ne těhotným a určitě ne ani těm kojícím, ono se zdá, že když člověk kojí, takže už to je jedno, ale právě když ta očista je účinná, což když budete dělat s námi, tak určitě bude, tak opravdu ty toxiny se vyplavujou hodně z tukové tkáně, z dalších tkání, kde byly uložené v těle. A oni vlastně, než jako jsou játry zpracované a poslané ven z těla nebo ledvinami, oni vlastně nejdřív prochází tou krví, že oni se uvolní do krve a tou krví jdou do jater a tam se zpracovávají, ty játra teda podporujeme, aby to zvládli všecko, aby se taky jako ozdravili a potom vlastně žlučí to jde do střeva a z těla ven. Případně z té krve to filtrují také ledviny, ty toxiny, ale to mateřské mléko se tvoří taky z té krve, takže vlastně ty toxiny se dostávají i do toho mateřského mléka. Proto se očista při kojení nedoporučuje jedině u maminek, které kojí už větší děti. Pokud tomu dítěti už je třeba víc než rok a už jako jí normálně jinou stravu a to kojení má už jenom tak jako spíš emocionálně doplňkově, tak potom už bych se toho nebála. Ale u malých miminek do toho 1 roku určitě očistu nedoporučuju. Tak to je takový jako můj stesk v podstatě, že asi letos neudělám. Evi,
kdy ještě očista není vhodná? Hej, prepáč. Ja by som ešte zároveň doplnila, že aj tie mentálne toxíny sa vyplavujú, zároveň aj teda s tým ostatným. Čiže nie len, že budeme mať tie zdravé čreva, ale budeme mať aj takú čistú myseľ, čo je naozaj veľmi citeľné po absolvovaní tejto očisty. A taký veľmi príjemný pocit zo seba samého. Je to naozaj také celkové odľahčenie, no. Sa to ťažko opisuje. Ja sa tento rok chystám tiež do očisty, takže budem to prechádzať s vami. Takže si môžeme zazdieľať spolu všetky pocity a emócie a stavy. No a ty sa chcela ještě něco opýtať, prepáč, já jsem ti do toho skočila. Ne, děkuji, že jsi o tom mluvila, protože to je hrozně důležitá součást té očisty. Třeba pro mě je vždycky jedna z nejdůležitějších, jo. Já jsem nikdy neměla žádnou velkou nadváhu nebo nějaký jako větší problémy, jako třeba ty alergie nebo nějaké autoimunity. Takže pro mě ta očista nikdy nebyla jako takovou nějakou nutností zdravotní, jako co se týká těla. Ale zase, jak jsem konstitucí vlastně taková jako křehká, i právě psychicky, tak pro mě ta očista měla vždycky obrovský význam na té úrovni mentální. Jo, mentální. Hej. Lepší spánek, taková větší vyrovnanost, prostě úplně také taková lehkost. No. Takže tomhle ta ayurveda je úžasná, že to je celostní, že to rozhodně není jenom prostě, jo, játra, střeva, ale že to očišťuje celou bytost. Tak to je krásné. A já jsem se tě chtěla zeptat jenom, komu ještě bys očistu nedoporučila, ať trochu ty kontraindikace tady řekneme. Určite nie po nejakých ťažkých operáciách a rekonvalescenciách. Takisto nie ľuďom, ktorí majú nejaké mentálne ochorenie, hej, že schizofrénia alebo takéto ťažšie stavy duševné, to sa vtedy neodporúča, alebo keď si naozaj prechádzate nejakým výrazne ťažkým stresovým obdobím. Treba počítať s tým, že aj napriek tomu, že je to taká jednoduchšia forma očisty, tak potrebujete byť v kľude a mať priestor na tú očistu, že sa budete teraz tie 3 týždne starať o seba, vytvoríte si nejaký priestor na taký kľud, pohodu, na starostlivosť o seba samu a ísť s tým do toho, lebo je to veľmi potrebné teda, aby človek bol pripravený a nebol v strese a hlavne teda bol plne zdravý, že neboli tam nejaké ochorenia, pečenia, obličiek, doplň ma kľudne. Člověk to dělá pro sebe a vlastně potřebuje to pro sebe udělat. To znamená dopřát si to. Vy si vlastně musíte udělat to rozhodnutí, že to pro sebe chcete udělat. A ono to není časově třeba náročný, jo. Ta očista není časově náročná, dá se zařadit prostě do běžného života, i do náročnějšího, pokud máte hodně dětí, náročnou práci, to se všechno dá zvládnout. Jenom je tam potřeba udělat rozhodnutí, jako chci to pro sebe udělat. A jsem ochotná pro sebe, já nevím, udělat to, že si odřeknu na 14 dní maso. Nebo kávu, čokoládu. Že si jako odřeknu nějaké tady ty věci, že pro sebe udělám něco malého každý den, i právě třeba nějaké to cvičení, ať už dechový nebo tělesný. Prostě je tam potřeba udělat takový rozhodnutí, že pro sebe něco udělám a potom to funguje fakt skvěle a nemusíte se bát toho, že by to bylo příliš náročný. Jakože to určitě ne. Pokud byste nevěděli, jestli to je nebo není pro vás, tak nám můžete napsat e-mail a my vám poradíme. Při některých onemocněních to prostě vhodné není, ale pokud byste měli nějaké pochybnosti, tak se zeptejte. Já se začala trochu takhle. Ano. Takže v podstate je to taká komplexná očista, ale naozaj je to takým darom pre seba, čo môžete teraz naozaj na jar spraviť a potom z toho budete čerpať zasa úplne až do jesene, kde si opäť zopakujete tú očistu. Mali by sme ju robiť tak 2-krát akože do roka a v podstate sa staráte o ten celý svoj systém a my to v ajurvede voláme, že sme potom väčšinu času v tom satvickom nadstavení, čiže v takom tom pozitívnom vnímaní, alebo aj keď akože príde nejaké nedorozumenie alebo niečo, tak veľmi ľahko sa z toho viete dostať alebo prijať to, že proste toto k tomu patrí a idem ďalej, hej, že vás to tak nerozhádže, pretože máte dobre nadstavenú stravu, máte vyčistenú myseľ, proste všetko funguje tak, ako má správne. A práve táto očista na míru je úplne
alfa omega toho celého. To úplně věděla, že to přijde. Celý den. Možno je fajn povedať, že táto očista na mieru je naozaj vhodná skoro pre každého, hej, okrem tých závažných diagnóz, alebo čo sme teda spomínali. A v porovnaní napríklad... Do toho skočím teďka, když můžu mluvit chvilku. Máme tady otázky 2. Jana se ptá, co onkologický pacient? Tak tam já jsem jenom chtěla říct, že většinou ta očista vhodná je a jsou případy, kdy není, takže tam zrovna pokud bys to byla ty nebo někdo z tvého okolí, tak prostě napiš ten e-mail a my to pomůžeme posoudit, jestli to vhodné je nebo není. A pak tady byla otázka, jak se vyhnout zácpě při očistě. Tak prosím, pověz ty, já jsem tady Dobre, čiže tej zácpe najlepšie, teda určite používate polené mungo, klíčky, nie tie celé zelené, to je lepšie, hlavne pri vata konštitúciách sú lepšie práve tie polené fazulky. A popíjanie teplej prevarenej vody počas celého dňa, prípadne ešte zaradenie tej koreňovej zeleniny, mrkvička, petržlen, po česky to teraz asi nepoviem. Petržlen je, neviem, Petrklíč? Petržel. No, nebudem tu radšej strieľať. Takže a prípadne dá sa aj ešte tie švestky, slivkový taký, akože buď odvar popíjať, alebo sušené slivky bez konzervantov kľudne si dať. To je fajn na zápchu. Ale akože základ je to kyčari, tá rýža s tými polenými mungo fazulkami a podporiť to koriandrom, kmínom a to pôjde určite. S těma švestkama já jsem měla vždycky dobrou zkušenost. Když to někdy u některých lidí bylo, jakože že ta zácpa u té očisty prostě jako se jim objevovala, tak ty švestky to ano vyřešili. Hej. Já jsem se asi rozkašlala a už to teďka nezastavím. Ja som možno chcela ešte len doplniť k tomu, že táto očista na mieru je taká metóda prvej voľby a zároveň aj najideálnejšia, lebo potom máte ešte šanka, prakšalanu a také tie pančakármy, ktoré už naozaj sa robia buď v nejakých detoxikačných centrách alebo pod vedením naozaj skúsených terapeutov a sú trošku zložitejšie a drsnejšie. A práve táto očista pomocou v podstate kyčari je úplne jednoduchá a robí také zázraky, že fakt není o čom. Poďte s nami do toho. Teda so mnou. No s námi, protože ode mě tam jsou natočená ta videa. Ano. Máš 2 otázky ještě od žen, které jsou v akademii. Že dostali očistu jako bonus k akademii, což někteří dostali na podzim, takže vy určitě s vámi počítáme, že můžete do toho běhu naskočit. A ti, co jste to propásli, ten bonus, tak nám napište a máme pro vás speciální. Máš krásný hlas. Já asi už toho dneska moc neřeknu. Mám takový kašel, máme doma od dětí RS viry. Což je takové v podstatě jenom nachlazení, ale právě se to projevuje tím, že člověk z ničeho nic začne kašlat a nemůže to zastavit. Tak se omlouvám. Naštěstí jsme tady ve 2, tak jsme to takhle zvládli. Evičko, asi tě poprosím o nějaké závěrečné slovo k vysílání. Dobre. Takže záverečné slovo, čo k tomu dodať? No, určite choďte do toho. Naozaj to vôbec nie je ťažké, nie je to drsné a práve spravíte naozaj veľký krok ku svojmu pevnému zdraviu a my sa budeme na vás tešiť a budete mať dobrú podporu, krásne videá od Kai, koncept je dokonalý, takže není sa čoho báť a spravte si ten priestor pre svoje zdravie. Zdravie máme len jedno a to je to najdôležitejšie, čo máme. Ayurveda vlastně považuje očistu za základ prevence většiny onemocnění. A taky dost často první krok, než vůbec začne člověka nějaký dalšíma krokama léčit, tak nejdřív prostě se udělá očista. Takže u mnoha onemocnění je to skvělý první krok ke zdraví. A nejenom u onemocnění, ale i právě, když jste v takové jako nějaké nerovnováze, například máte nějakou nadváhu, nebo máte nějaké jako spánkové potíže, jo, nemusí to být vyloženě diagnostikované onemocnění, ale spíš taková jenom nějaká nerovnováha. Cítíte tu těžkost, trpíváte jarní únavou. To všechno jsou
stavy, kdy ta očista vám prostě udělá obrovský rozdíl v tom, jak budete prožívat kvalitu života. Tak vám to přejeme. Budeme rádi, když se přidáte. Tak jo, tak děkujeme. Děkujeme, že jste přišli sledovat vysílání. Na otázky jsme snad odpověděli. Když tam ještě nějakou přidáte, vy, co se díváte se záznamu, tak zkusíme taky, když tak ještě doodpovědět. Tak krásný večer. Dobre, krásny večer podobne. Ahojte.